Zasem, spíte se. Ahoj. Vítejte u nového videa a u naší první letošní cesty, kterou zahájíme vlastně sezónu. Jak už u nás bývá zvykem, my ani pořádně nevíme, kam jedeme, ale je krásný počasí a jsme natěšený, protože jsme celou zimu čekali, až tuhle tu bílou dodávku konečně zase proženeme. Tak pojďte s námi. Čekáš, na co nevíš, sám říkáš, není kam se hnát, ale proč si takhle lhát? Čekáš, avšak čas běží dál a ten může všechno vzít, tak jen začít trochu projeli jsme svěradovým zdrojem a dali jsme se na sklářskou porebu. A po cestě je takováhle krásná vyhlídka s výhledem na celé město a na celé ty krásné hory. Když je tady dobrá viditelnost, je vidět za mnou Sněžka, to teď bohužel není, ale i tak je to nádherný výhled. Zasem, spíte se. Dámy a pánové, to je můj brácha. Samozřejmě naše setkání není náhoda, my jsme tuto cestu naplánovali, my jsme se trochu dlouho neviděli, proto vlastně jsme ještě nebyli na společném videu, ale brácha si udělal vlastní dodávku, kterou je tady taky, tak za chvilku vám ji ukážeme a naše cesty se tak stejně se protly. Nakonec se protly, ano. Nově můžete podpořit náš kanál formou díky, které najdete pod každým videem. Pokud se vám líbí naše videa a myslíte si, že bychom si podporu zasloužili, můžete přispět jakoukoliv částkou už od 20 korun. Předem děkujeme. Zrovna přejíždíme na další vodopád a narazili jsme na takovýhle krásný kostelík.
jestli vám tato cesta bude povědomá, tak máte pravdu. Už jsme tady byli, je to asi rok a půl a jdem se podívat hlavně proto, protože teď už máme i dron, tak jsme ten vodopád nemohli předtím natočit. Točili jsme ho tak jako přes mříže, tak teď se k němu přiblížíme daleko líp. Je vtipný, že ta cesta musela dát hroznou práci, protože to je jeden kámen vedle druhého, tady to dek není znát, ale stejně lidi chodí tady po těch kořenech, protože to je prostě hrozně nepříjemný chodit po těch šutrákách, takže i my zvolíme cestu po kořenech a Bárny mu to bude taky příjemnější. Viď, Bárnošku, viď, bude to příjemnější. Ano, ano. Tak jak postupujeme nahoru, tak ta cesta začíná být čím dál horší, takže už si nevyberem už tady nebo tady žádný rozdíl. Na ten vodopád se dá samozřejmě kouknout i ze spoda. To je ale placený, dostanete helmu a můžete se vlastně projít takhle tím kaňonem až skoro k vodopádu. Jdeme takhle z vršku, je to zamřížovaný, ale my naštěstí máme dron, takže se jdem zadronovat. No kdo nám to zase jde? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ještě to máte kousek nahoru. Ještě kousíček jenom. Ale zase to je ten nejhorší, takže v pohodě. Jak to, že jdete dolů? No, my máme rychlý nohy. My jdeme teprv nahoru. A rychlý auto. Ten kousek je teda... No je výživný, ano, je výživný. Ale tamhle už je vidět konec. Jo? Jak je to zábradlíčko, tam už je konec. Tak dozvětšně si tu tvoji nádheru. Tak. Takováhle. On by vám k tomu asi brácha řekl víc. Takže. Říkají tomu Buchanka, ale ona to Buchanka není, viď? To není jako značka Buchanka. Ne, to je přezdívka jen. Uvazka to je. Uvaz. No, takže takhle na tom můj bráška makal několik měsíců a několik měsíců na to čekal, než mu to vůbec poslali. Takže o to víc si toho teď vážíš, viď? No je. No. Jestli s tím dokážu odjet ze sklíčů teďka, ale... To nevím, no, tak jako kouli mám na dodávce, tak ti to ještě můžu otáhnout. A nám už teď nezbývá nic jiného, než se najít nějaký místo na spaní. No, dobrý, nastartoval. Tak paráda, jedem. Dobré ráno. Je nádherný počasí. Ostatní tady ještě spějí. Jak moje rodina, tak i bráchova. Ale vypadá to zase na krásný den. Takže já počkám, až se ostatní probudí, uděláme si snídaní a pak uvidíme, co podnikneme dál. To takovej plesniváček. Plesniváček, jaký dobrý. Ani to dřevo není nic moc. To je poznat, že krev se nezapře, teda vstává o 2 hodiny později než já, ale i tak je tady zhůru jako další Anketa. Můj bratr. Anketa. Musí být normální stávat 5 hodin, když nemusí. Jo, tak ano. Jenom roky mu. Tak už se připravuje kafíčko. Už jsme skoro všichni z hůru, teda kromě Péti. Tak už jsme skoro všichni z hůru. Verunka se tamhle čte u ohýnku.
Ten nám krásně jede. Našli jsme tady nějaký vejce v lese. Tak jsme si uvařili. Opuštěné hnízdo. Ježiš, nožička. Saša ráno zpívala s ptáčkem a on explodoval jako ve Šrekovi, takže máme vejce. Tak a teď můžeš dát to uspávat, jo? Ano. Komu? A můžeš uspat královnu. Verunce. Verunce. Co jsi byl dělat, bratře? Rybařil jsem. Rybařil jsi, ukaž mi prosím tě, chytil jsi... velkou rybu jsem. Chytil jsi něco. Tam to bylo tak krásný, že jsem si poprvé i poseděl. Jo, tak to je super, no. Ten výhledy jsou tam nádherný, no. Ohýnek nám dohořívá, my už se tady balíme a jedeme směr Jelení Gora. Zrovna se nám stala taková věc, šli jsme na nákup a zastavila nás paní, která stála u bankomatu, byla to starší paní, ještě měla kabelky vzadu opřený, že by opravdu člověk mohl okamžitě okrást, ale byla nešťastná, něco nám říkala, my jsme říkali, že neumíme polsky, ale ona se nenechala odbít, že něco nám prostě potřebovala říct, ale my jsme ji nerozuměli, ale naštěstí jsme měli sebou Vasko, které je dokonce sponzor tohle videa, čistě náhodou, který nám pomohlo, protože jsme se s ní domluvili, zkrátka dobře, jí ten bankomat nechtěl vrátit kartu, takže my jsme se s ní domluvili skrze Vasko, přepnuli jsme na rozhovor, protože to bylo pro tu paní jednodušší, protože mohla normálně mluvit s náma. Dohodli jsme se, snažili jsme se dokonce i přeložit ten nápis, co jí vlastně psal ten bankomat, takže jsme to taky použili se fotografii na to a krásně jsme jí díky Vasku pomohli, což bylo strašně krásný pocit pro nás, takže jsme byli moc rádi, že jsme jí mohli pomoct, když mezi náma byla ta jazyková bariéra a bez Vaska, který funguje i bez internetu, by to jinak nešlo. Stejně tak, jako si asi lidi zvykli na GPSky a už si cestování bez toho neumí představit, tak my si pomalu zvykáme na ten překladač, protože nám fakt jako pomáhá na cestách, ať už s meníčkama v restauraci, když potřebujeme zajít něco vyřešit a naše angličtina nám už na to nestačí. Navíc dokáže i zabavit naši malou dceru, protože obsahuje takovou učící aplikaci, kde si může opakovat nějaký jazyky, učit se nový slovíčka, což je vždycky výhodou. Co to znamená? Empty. Empty. Fast. Fast. Full. Full. Pokud vy byste chtěli takovýhle překladáč, který vám překládá z více než 100 jazyků, tak můžete použít náš slovový kód svobodou 5 a pokud vás zajímá daleko víc informací, můžete se podívat i na tohleto video, které patřilo čistě tomu Vasku a my jsme to tam zrecenzovali a ukázali, jak všechno funguje. Odkazy na webové stránky Vasko a taky samozřejmě na slevový kód vám dáme do popisku. Dorazili jsme do Jelení Góry, konkrétně do Termy Teplické, nebo jak se to vyslovuje. Jsou to termální lázně, máme s sebou plavky, takže se budeme vykoupat, ale na to se budete muset počkat do dalšího dílu, kde budeme tímhletím výletem pokračovat. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like, nebo odebírejte náš kanál, budeme za to moc vděční. A my se s váma pro dnešek loučíme, mějte se krásně. Ahoj!